Terrell Joyce udivoval svým pálkařským uměním celou sezonu. Celkem letos sehrál v české extralize 47 zápasů, ve kterých odpálil 29 homerunů a stáhl 45 bodů. Terrell Joyce byl v roce 2012 draftovaný Houstonem Astros. Loni získal v Česku titul z Draky Brno, pak zvítězil z West Torrent Tigers v jihoaustrálské lize a teď slaví i s Arrows Ostrava. Nejvíce homerunů v sezóně odpálil Terrell Joyce.